Ježiši. Zdravíčko. Tak já se u vás stavím, no. Projekt Filharmonických civilů, to je asi projekt, jako když filharmonik zrovna hraje nebo necvičí, tak se zaobírá ještě nějakou činností. Většinou teda to bývají úchylky. Takže já mám zrovna úchylku, kromě těch nízkých kmitů kontrabasů, taky vyšší kmity až úplně ty nejvyšší satelitní. Já jsem se k tomu dostal tak, že můj táta dělal radary. A dostal jsem teda na Vánoce stavebnici Picotron, kde jsem si sestavoval různé krystalky, blikačky, taky odposlechový přístroj na telefon. Já jsem teda studoval elektrotechniku, z toho jsme i maturovali. Takže díky tomuhle mám vlastně středoškolské vzdělání, na základě kterého jsem si mohl pořídit živnostenský list. Zároveň jsem hrál na housle a na klavír. A ve čtvrťáku jsem se rozhodl, že chci dělat muziku. Tak jsem si říkal, co takhle kontrabas? Ten se hodí všude, v jazzu, v lidovce, v vážné hudbě. Začal jsem na to hrát v říjnu, v březnu byly talentovky na konzervatoř. Od třeťáku už jsem vlastně chodil na výpomoce do komorní filharmonie tehdejšího východočeského státního komorního orchestru. Tohle mě zůstalo jako koníček. Takže jsem potom po čtvrťáku jsem šel studovat do Brna na JAMU. A tam jsem koupil v bazaru první televizi. To byla, tuším, Orava 232. No a taky čím to krmit? Tak tam se chytala Vídeň, že jo? Takže začaly antény. No a tím to začalo. První návštěva střechy, že ty Poláci se tady dají taky chytat. Tak jsme chytali Poláky a Rusy. Nakonec to dospělo do fáze, že jsem tam měl dva stožáry. Takže tam jsem měl 9 antén. Máme tady slavnou anténu Matrace, kteráž to je výborná anténa. Ono teda, cesty páně a vysokofrekvenčního signálu jsou nevyspytatelné. Třetí multiplex z Černé hory na 60. kanálu. Šup. Paráda. Chlapi to mají blbý, že když dělají víc věcí najednou, tak něco z toho šulej. Takže to uměl Petr Habka, že jo? Ten uměl hrát na klavír, skládat, že jo? Do toho číst noviny a ještě vám odpovídat na otázky. Tímhle tlačítkem, íčkem, opakovaně, když zmáčknete, tak vám se zmizne. Jo? Teď je tam, jo? Vidíte vpravo. A když zmáčknete íčko, teď se tam objeví hodiny a po dalším zmáčknutí, zkuste si to zmáčknout sama, tohle černý. Tak jo, tady není co řešit, akorát to útučko sem přivíst, budem muset sem přivíst tu anténu. Kudy vede kabel, může se podívat? No to bude bezpečný. Já tady ještě něco mám lehce, tak já jim za půl hodinku, do hodinky. A dám vám ten kabel rovnou, mám pro vás ten kabel na to zesilovač. Mám ho, jo, dobrý. Tak jo, tak zatím, naschle.